Tak, Bětuško, pomodlíme se ještě. Jo. Tak udělej kříž ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen. A pomodli se Otče náš ještě, jo, Bětu? Jo. Otče. Jo, ne. Nechci se pomodlit, Bětu, ještě. Otče náš. Ježí. Nebeský ofice. Otče. Čekajovče. Bože, uvod. Na zemi. Na Takže dnešní den nám dnes nám naše viny, jako odpustím našim vinníkům, neuved nás pokušitelné. A jeba náš Otče. Amen. Dávaš moja plná Pán. Tebou požehnaná, ty jsi požehnaná, ty daj test, přijímáte, bude krze naše Pána, naše Amen. No, a ještě andělíčku. Jo, to nevím. Andělíčku, můj strážníčku. Ječku, opatruj mou dušičku. Opatruj. Noc, ačkoliv, očem, oč. Tyž opatruj, andělíčku, dášte můj. Výborně, Pane Bože, děkujeme za hezký den. Dej nám, Pánbu, dobrou noc ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Amen.